Bouřlivý surrealista, šokující nejenom svými obrazy a sochami, ale také názory. Milovník žen, bohem a puntičkář zároveň. Takový byl katalánský světově proslulý malíř Salvador Dalí. Stála expozice části jeho díla je na Staroměstském náměstí v galerii Goab. Je fakt, že my třeba vlastně momentálně, co se týče Salvatora Dalího, tak tu sbírku nemáme úplně nějak záměrně koncipovanou, je to opravdu průřez. A takže je to o náhodě, na co narazíme. Salvador Dalí se učil kresbě na soukromém gymnáziu Maristů, které navštěvoval od roku 1916. Na Madridskou akademii výtvarných umění byl sice v roce 1922 přijat, ale po druhém vyloučení se odmítl zúčastnit přijímacích zkoušek, protože konstatoval, že profesoři jsou nekompetentní. Ale i bez akademického vzdělání prožíval Dalí bohatý umělecký život v různých obdobích, kdy se měnila jeho inspirace. Měl ty období, ale třeba pro mě osobně je víc jako zajímavější možná to typové rozdělení, ať se jedná o zobrazování jídla nebo erotické motivy a to propojení, že některé věci jsou vlastně volnější a některé opravdu precizně realistické. Později se Dalí přihlásil k surrealistům a pak nadále rozvíjel svůj osobitý styl paranoidní kritické metody, která vidí základ světa v kritických a náhlých proměnách. V roce 1932 je Dalí už mezinárodně uznávaným umělcem. Žije střídavě ve Spojených státech, Španělsku a Paříži. Nadále maluje, píše knihy, experimentuje s holografií, tvoří sochy a také si pořizuje ocelota a venčí mravenečníka. Má mnoho přátel, ale i mnoho odpůrců. Byl nadproduktivní, absolutně neuvěřitelně, dokázal svoje umění, no své pojetí umění, tak ho dokázal promítnout do všech aspektů vlastně svojí tvorby, která je různorodá. Salvador Dalí namaloval svůj poslední obraz Ocas vlaštovky v roce 1983, o 6 let později umírá. Celý život byl věrný svému citátu. Čím více přibližuji k Salvatoru Dalímu, tím více se od něho vzdaluji.